motivované a máme s panem doktorem Flišmanem takovou představu, že až to tady budeme zpívat někdy po druhé, tak kdybyste byli tak laskaví, alespoň ti z vás, co si ještě pamatují třeba Ein Kessel Buntes, že byste měli takhle ty svíčky v roku a dělali do vody, do vody, do. A kamera by vás taky zabírala jako takové prostředí, to bude moc hezké. A to se sejdeme předtím a nacvičíme si to, jo? Takže to jenom, abyste věděli, až to nebude třeba příště, ale až někdy v květnu nebo v červnu nebo kdo ví. Ale já teďka jsem splnil tedy, já respektoval jsem přání ambiciozního skladatele a vrátím se k tématu. Že tady si můžeme rozdělit smějící se subjekty podle toho, stimulů, které ten smích vyvolávají. Vnější podněty VP působí přes ty různé stimulační dráhy na různé smysly. Samozřejmě přes šedou kůru mozkovou, protože tu máme v hlavě tady nějaké to EŠKM, šedá kůra mozková, až na malé výjimky bývá umístěna někde tady. A samozřejmě ta pomocí těch receptorů vnímá nejrůznější podněty, které se pak převádějí zase na těmi transmisními kanály na tu bránici. Podle toho rozdělujeme třeba osoby, které z toho nejprimitivnějšího hlediska reagují smíchem pouze na taktilní dotykové podněty. Znamená lidově řečeno, když je někdo lechtá nebo šimrá. Když je takového člověka potřeba fotografovat na titulní stránku obrázkového časopisu, co se vyžaduje za všech režimů, aby tam byly usmívající se tváře na nějaké otrávené ksichty, tak se musí za tou osobou někdo zamaskovat třeba za psací stůl a ten pak nenápadnými doteky na smíchotvorných zónách rozehrává škálu úsměvu od takového zdvořilého, chladného až po srdečný někdy až po rošťácký, a tam je to třeba zastavit, takové ten rošťácký, kdy jsou vidět zuby. Tak. Pak je taková náročnější kategorie smějících se subjektů, a to jsou osoby, které se smějí na verbální podněty. A to je právě většina z vás, kteří se smějí na slovní stimuly, na zhluky slov, na významy slov, ať už zpívaných nebo mluvených. A ty zase dělíme tyto osoby, tyto verbální smíšky na osoby, které se smějí předem, tím signalizují ostatním, že přijde něco vtipného, a na osoby, které se smějí zadem. Pak je zajímavá kategorie smějících se subjektů, které reagují na fotogenní podněty. To znamená, že ten smích se u nich dá vyladit prostřednictvím kamer, které se na ně namíří, takže to může být i nějaká ta videodeska už a fotoaparáty a digitální fotoaparáty a dokonce někteří reagují i na skryté kamery podobným způsobem. A tím je možné zase ten smích stimulovat, tím narůstáním kamer, ale tam dochází k zvláštnímu jevu, už je to kategorie náročnější. Oproti těm taktilním je to náročnější, protože tam se pracuje s abstrakcí času. Ten smích se vytváří v nějakém intervalu. Delta T rovná se T1 minus T0. Že ten smějící se subjekt se stává modelem oblasti v okamžiku T0, třeba zde, T0, ale mám už představu, jak bude vypadat na té fotografii, která bude hotová v okamžiku T1. A ten s touto představou pracuje a zároveň pracuje na tom smíchu, který bude zafixován pak třeba na dlouhou dobu, ten smích ho přežije pravděpodobně na té fotografii a je to vlastně zároveň otázka určité malé magie všedního dne, chcete-li, protože on vlastně tím, že se směje v tom okamžiku T0, ovlivňuje tu budoucnost, protože vytváří to, co ještě není, ten smích v okamžiku T1, podle známého sloganu, jak se dneska budeme smát, tak budeme zítra vypadat. Mám takovou, to by se říci, nejzajímavější oblastí kategorií smějících se osob z hlediska smíchu.
je zvláštní kategorie osob, které se nesmějí ani na ty taktilní, ani na ty verbální, ani na fotogenické podněty. Smějí se naprosto nevypočitatelně a kauzálně, okamžicí, kdy se žádní jiní lidé nesmějí. K tomu dochází při obřadech, jako jsou třeba svatby, promoce a další takové, kdy v tom naprostém tichu, než se vysloví ta úřední formule, obvykle zazní pláč kojence, a nebo takový ten zvuk, jako když se někdo dusí vlastním kapesníkem. Tak to je právě ten naprosto nezvladatelný, protože nevypočitatelný, obsedantní smích, kterým je ten subjekt sám zaskočen. Tam je ten proces dostává opačný směr, to znamená, začíná do tou bránicí, která se uvolňuje v tom napětí, psychickém napětí i fyzickém, tím, že tam stojí obvykle v tom obřadu a ještě je tam naprosté ticho, takže ta bránice začne kmitat, dělá jí to dobře. Šedá kůra mozková, IŠKM si vyhodnocuje, ovšem z hlediska širšího sociálního kontextu, naprostou nevhodnost toho, co ta bránice provádí, a dává všemi těmi kanály příkazy bránici, aby okamžitě přestala, ale čím více je dává, tak paradoxně ještě s větší intenzitou ta bránice kmitá dál. Takže pokud je ta šedá kůra mozková ještě trochu výkonná, tak si po chvíli přehodnotí tu situaci a dá jinými kanály příkaz přímo nohám, aby s tím vším odešli někam jinam. Dřív než jiné šedé kůry mozkové dají příkaz jiným nohám, aby to celé vyvlekli někam jinam. Děkuji vám za pozornost. Proč si zrádá madla, proč si kradla vradla, proč si kradla vradla, oh yeah. Právě když jsem křičel, že mi praská kyčel, že mi praská kyčel, ach ne. Kyčel byl můj přítel, po světě mě nosil, já jsem u něj přišel, teď abych se vozil. Proč si zrádá madla, proč si kradla vradla, já jsem u něj přišel, to je. Proč si kradla vradla, právě když jsem cvičil, právě když jsem cvičil, to je. Kleptomanko padná, kyčel se mi zničil, kyčel se mi zničil, ach ne. Kyčel byl můj přítel, tančil se mnou salsu, já jsem u něj přišel, teď je kyčel v hajzlu. Proč si kradla vradla, právě když jsem cvičil, kleptomankovaná, ach ne. Proč si kradla vradla, a pak náhle zvadla, a pak náhle zvadla, oh ne. Právě když můj kyčel na parkety vyčel, na parkety vyčel, ach ne. Kyčel byl můj přítel.